co to je? Vypadá to jako sušenka, ale vypadá to divně. Je tak sladká, to mi chutná. Tedy, kam spěcháš? Nejlepší se dozdáme karty. Dobrá, dobrá, jak myslíš, jen už mě nemlaď. No a je to tady. Budu muset dostat tu sušenku bez rukou. Hlůzre, a my jsme šťastlivci. Vy jste tak zlí. No nic, já to stejně zvládnu. Vypadá to, že se budu muset pospíšit. Nemůžeme ztrácet ani minutu. Ještě, že můžu použít obě ruce. Půjde to tak mnohem rychleji. Přesně. Jednou rukou mi to moc nejde. Možná, že zkusím všechno nadbytečné ukousat? Nemyslím si, že to zdám, Suzy. Mimochodem je vynikající. Ale co budu dělat bez rukou? Zdá se, že existuje jediné východisko. Budu muset použít čelo, i když to bude hodně bolet. Ale funguje to, skvělý. Mám šanci vyhrát. Vypadá to, že Lucy se nezastaví před ničím. Budu se muset opravdu snažit, abych to stihla. Ale ne, moje sušenka se rozbila. Fuj, co to je? Nelíbí se mi to. Dost. No, tentokrát mi nezachránili ani dvě ruce. Jsem fakt loser. Nechtěl bych být na tým místě, Suzy. Lucy, pojďme na věc. No a je to, taky jsem prohrála. Neměla jsem tak spěchat. Začíná to, zakryju si hlavu. To je tak mokrý, je to hrozný pocit. Zůstal jsem jediný. Nemůžu to zdát, jinak to skončí špatně. No a je to, čas je pršel. Super, zvládl jsem to je výhra. To je nespravedlivý, prostě jsem měl štěstí. Proč se zlobíte, holky? Hranolky a omáčka, skvělý. Konečně se můžeme hezky najíst. Tahle karta je moje. No dobrá. Dvě ruce jsou super. Jsem ráda, že jsem dostala tuhle kartu. Já mám jedno, to taky není špatný. Ale mohlo by to být lepší. A já jsem měla tu největší smůlu, tak si přestaň stěžovat tedy. Navrhuji, abychom začali. Jsem ready. Nemůžu se dočkat, až ty smažené hranolky ochutnám. Ale ne, co to vidím? To je chili omáčka. Tohle asi skončí špatně. Viděl jsem, že je v tom někde háček. Nesnáším pálivé. Reaguji na to strašně silně. Mám citlivé chutivé buňky. Zatím to je dobrý. Víš, kousí se ti z pusy. A teď z uší. To není dobrý pocit. Musím se něčím zacpat. To je lepší. Upřímně, nevypadáš moc dobře. Ani nechci vidět, co se stane nám. Možná to nebude tak strašný, Suzy. Klidně tou mačkou chutnám. Je to jen malá kapka. A je to. Myslíš, že to projde? No to ne. Dám ti tam víc. A teď dobrou chuť. Všechno to začalo tak hezky. A zničila se mi to, Lucy. Jsem si jistý, že mi potomhle praskne hlava. Dobrá, nic s tím nenadělám. Držte mi palce. Dovedu se představit, tak je to nechutný. Drž se tedy. No a je to tady. Začínám hořet. Ale ne, přichází oheň. Pomoc, hořím. To je hrůza. Spál jsem si ruku. To je ale příjemný vánek, nepřestávej. I když teďka to už přeháníš. Rozsuchají se mi vlasy. Tedy nech toho. A je to, ulevilo se mi. Na co myslíš? O tom, že si nasadí ty. Jo, to je fakt. I když bych to ráda odložila, musím je taky sníst. No, jaký je to pocit? Jsou opravdu dobrý. Mám ráda hranolky. Ale úplně jsem zapomněla na omáčku. No tak, dej si ji tam. Fakt díky za připomenutí. Až na to začalo tak hezky, tak proč to kazit? Já ti pomůžu, Suzy. Není zač. Yeah. To jsem nechtěla. Mami, je mi horko, pomoc! Páni, to je nádhera. Skutečná ohnivá show. Ten oheň je strašně oslepující. Musím si vzít brýle. Proč jen tak sedíte a nic neděláte? Podívej se tam, Suzy. Páni, co to vidím? Zdá se, že jsem vypadala díru do stropu. Aspoň teďka máme nádherný výhled. Co to je? Nechutný, hloupí ptáci. Ale prosím tě, to je pro štěstí. Fakt vtipný. Wow, černá žvejka. To jsem ještě nikdy neviděl. Pospěšme si a rozebereme si karty. Kež bych měl štěstí. Jo, vesmír mě slyšel.
No a je to, jen jedna ruka, škoda. Proč je ke mně život tak nespravedlivý? Nechci jíst bez rukou. Ale no tak, ať tak nebo tak, každý z nás dostane žvejkačku. I když jo, já ji budu jíst mnohem podlněji než vy. Páni, to je paráda. A ta vůně je šílená. Je čas si dát ňamku. Je výborná, to je dobrota. Ještě to docela rozbývá, chci to sníš jenom najednou. Tedy děláš, jako bys jiný nejedl žvejkačku. Já si prostě vymůžu od života a ty jsi otravná. Podívejte se, jako bublu teďka nafouknu. To je zajímavý. A já ji propíchnu. To jsou hloupý vtipy, nemluvím s tebou. Za tvé špatné chování ti budu muset dát za vyučenou. Neurážej se tedy, prosím tě. Já už se neurážím. Co jsi to udělal? Nemůžu hýbat rukou. Fuj, ta žvíkačka je celá ve slinách. To je nechutný. Prostě jsem si s tebe taky udělal legraci. Ztratila jsem chuť k jídlu. Jak mám teďka tu žvíku otevřít, když můžu použít jenom jednu ruku? Pomoc, přilepila jsem se. Aj. Oj, to je trapas. Díky tedy, budu si to pamatovat. Úplně jsem zapomněla na Suzy. Teď se jde na ní, aby to ochutnala. Obávám se, že to nebude snadný. Žvíkačka mi neustále uniká. Jaký mám otevřít? Snaž se víc, měla bys to zvládnout. Ale ne, spadla mi do koše. Co mám teď dělat? Budu muset zadržet dech a pokusit se jí z toho koše vylovit. Opatrně, Suzy. Všechny odpadky létají rovnou na nás. Pomoc, nic nevidím. Páni, má na hlavě koš? To je ale prča. Suzy, pojď po zvuku. Jsme tady. Výborně, teď se posaď. Povedlo se mi dostat tu žvejku. A spolu s ní spoustu odpadků. No a co? Ale stalo to za to. Je taková hodná. Podívejte, to je Fanta. A takové velké láhve, super. Nezapomeňme na karty. Podíváme se, co mám. Konečně dvě ruce. Jedlo jsme to čekala. No, zase mám jednu. No nic, už je to asi naší tradicí. Takže já budu muset pít limonádu bez rukou. To je špatná zpráva. Nemyslím si, že je to pohodlný. Schovej ruce tedy, taková jsou pravidla. Dobrá, se nemá cenu se sama hádat. To máš pravdu. Je na čase ochutnat tuho dobrotu. Otevírat to víčko doma rukama je dost pohodlný. A držet tu flašku taky. To je báječná chuť. Jsem nadšená. Nechci přestávat. Vypiju to všechno do poslední kapky. Miluju Fantu. No, konečně jsem uhasila svou žízeň. Uj, myslíš, že mi ta lahve savarty? Páni, to je hrůza. Nesměj se tedy. Suzy, já ti pomůžu. Děkuji, Lucy. Jsi opravdu kamarádka. Mám teď bulaverty. Nemůžu se jich ani dotknout. Vždyť to je směšný. Říkala jsi mě, co nesměješ. Není to hezký. No, teď se jde na mě, abych se osvěžila. Doufám, že dokážu otevřít tu lahev jednou rukou. Když s ní bouchnu o stůl, mělo by to fungovat. Ne, nefunguje to. Páni, asi jsem tohle čemu moc rkala. Ale ne, za chvíli to vybouchne. Mami! Co jsi to udělal, Lucy? Promiňte, jsem chtěla tu lahev otevřít. No, všechno limonáda se vylila. Nic mi nezbylo. To není fér. Jsme kvůli tobě celý mokrý. Je mi líto, ale nemůžeme s tím nic dělat. Ještě, že má lahev stále plná. Jen musím přijít na to, jak ji otevřít. Zkusím to zubama, mám je dost silný. Jo, mám to. A teď může pít. Jak to děláš? Tyjo, to je neuvěřitelný. Pokud jde o jídla sladkosti, jsem schopný čehokoliv. Upřímně, vypadá to nechutně. Souhlasím s tebou, Suzy. Jen mi závidíte. Podívejte, vypil jsem skoro všechno. Nebylo to vůbec těžký. Dnešní challenge je tak prostá. Kousat. Lízat. Nebo nic nedělat. Jdeme na to. Haha, to koukáte, co? Teď se budu smát já. O ne, fú. Jaký mám štěstí. Začneme s teda.
Vem si lžíci a začínej. To jsem v pasti. Vypadá to hrozně. A chutná. Oj. Co to bylo, pane bože? Musím si okamžitě vydezinfikovat pusu. A tak, super. Teď je tvoje řada, Andy. Možná, že to nestojí za to. Ne, já nemůžu. Možná zkusit tohle? A to je dobré. Chci ještě. Co to je? Emo, zdá se, že to je tvoje. Co? Co jsi to udělal? A, jasně, to je můj nehet. Děkuji. Je mi na zvracení. Druhé kolo. Koukneme se, co je pod poklicí. Zdá se, že křída. Pro tentokrát má Andy štěstí. Emma bude kousat. A Ted lízat. Popřeme jim štěstí. O, na minutku. To už si dělá srandu. Co to dělá? Mrs. Green, zdá se, že jsem si vzpomněl na řešení příkladu. Špatně. Opět máš 4. A teď splň úkol challenge. No co? Pojď sem, maličký. Nechutný. Na, tu máš. Tvoje řada. To dáš, Emmy. Kousni. Ještě kousni. Nechutné. Fuj. O, Emmy, ty jsi teda pašák. Mazec. Ups, promiňte, to je ta křída. A teď uděláme selfie s bílosněžním od křídy jazykem. Jo, hollywoodský úsměv. Nové rozložení sil a královna předchozího kola odpočívá. Co? Nechápu. Jak to mám sníst? Vezmeme tento nástroj a... No vy přece víte, k čemu je ve škole slouží. Hahaha, to koukáte, co? To je trápení. No dobrá, co mám dělat? Oj, přichytila se mi na jazyk. Ups, teď je na mě. Mám jí na čele, že jo? Jo, máš. Není to zas tak hrozný. Ano, tohle je opravdu nečekaná a nebezpečná svačinka. Andy z toho má hroznou srandu. No a Tedu se mou moc do smíchu není. Jak k němu podejít? Ach, začnem. Jsem hotová. O, propíchla jsem si jazyk. To není nic vtipného. Teď budu potřebovat všechnu moji odvahu. Odvaha, to je dobré. Ale je třeba přemýšlet hlavou. Pěkně se mu smála, Mrs. Green. Plácněte se na to. No, tak dobrá, nemusíte. Andy bude kousat. Emma odpočívat. A teď bude muset lízat. Pohleďte na to krásné jídlo. Ano, vypadá to krásně. Čím dřív začnu,
tím si skončím. A napadlo mě něco? Opatrně z toho uděláme balónek. Zapíchneme tyčku. O, co je to tam? Kde? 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 A vyměníme na obyčejné lízo. A to je moc dobré. No dobrá, když dobré? Zkusím udělat z modeliny burger. Vezmeme různobarevné maso a pokládáme housku. Hám. Jaký humus? Jak ho můžeš lízat? O, no jo, není to nic moc. Další kolo a v něm se konečně na teda usmálo štěstí. A nebo? Ani moc ne. Marmeláda s okurkami? Nakládanými? Fú. Ano, to je veselo. Kdo bude první? Emma bude první. Oj. Pomoc. To je humus. Ne. Yes. Nedotknu se toho. No dobrá. Andy. Yes. Tak, tak. Jsi nádherný. Proč nic nevidím? Emo, to bylo hodně vtipný. Zdá se mi, že se vám toto kolo zalíbí. Co? To nechápu. Super. V čem je podraz? V ničem. Tak, všechno je v pohodě. Voní hranolkami. Jo. Počkej, je to jedna podmínka. O ne, to se nemůže stát. Ale může, může. Vezmeme mixér, dáme do něho jídlo. Dej to si jí v burger. Posypeme hranolkami a nakonec zalijeme vše kolou. Zavíráme a mixujeme koktejl. No tak, dětičky, kdo chce být první? Koktejl z fast foodu. To jste určitě neskoušeli. Emo, zkus to. Já se teď pozvracím. Tede, teď ty. Není to špatné, vlastně dobré. Já s dovolením vypiju všechno. Jak výtečné. Děkuji, Mrs. Green. A konečně finální kolo. Teď budou muset všichni lízat. Zajímá mě co. Pojďte, podíváme se na to. Zmrzka? Z čeho to je? Z tohodle. Bereme vše, co popadne pod ruku a kydáme do hrnce. O, fu. Mícháme.
Rozléváme do formiček. A dáme zmrazit. Hotovo. Já nemůžu. Zvoní, hurá! Zvonek zachránil nás. Naschledanou, Mrs. Green. Kam jdete? Hele, my jsme ještě neskončili. No dobrá, uvidíme se ve čtvrtek. Tak a je to, jdeme na to. Ať mám štěstí, ať mám štěstí. Betty dostala mouku. Podívej se, Austin, jak je bílá. Hej, co to děláš? Nic nevidím. Co je to za hluk? Všechno je OK, Betty. Nenech se rozptylovat. Oj, jsem celá bílá. Super. To máte. Hej, co děláš, Betty? Hepčí. Nemůžu prostě přestat. Hepčí. Jsi připravená, Bello? A Bella si vytahuje... okurky. Jo, to je nic moc. Zblízka jsou ještě odpornější. Bebebe. Tu máš. Nech toho, Austine. Co mě čeká, co mě čeká? Co to je za divný zápach? Jo, čeká mě asi něco hnusného. No tak, Austine, pomoží. Aj. Fu, to je hnus. Co se nejrychleji vylézt? Fuj. To je teda pohled, Bello. Jak se nám zbavit toho odporného zápachu? Chudák, Bella. A ta okurka není zase tak špatná. Ať mám štěstí, ať mám štěstí. Vybírám. A Beta se vytáhla, bubliny. Páně, to je paráda. Tak jdeme na to. Wow, klídek, Betty. Všechny se nás pocákala. Úžasný, máme tu pěnou party. A kde je Betty? Ah, podívejte, jaký mám štěstí. Jsem celá od pěny. Miluju pěnu. Já taky, to je paráda. Souhlas. Jsem ready. A Austin se vytáhl něco ostrýho? Jo. Zajímal by mě, jak mu zachutnají ostré nudle. Uj, spálila jsem se. No, syne, připrav se na to. Tak, jdu do toho. Co to je? Nudle? Ty miluju. Super. Ježiši, ne. Jsou tak ostrý. Já hořím. Musím se rychle padnout. A to tak pálí. Jo, musíme se hodně držet dál. Ten má teda obličej, co bylo? Musím se před tím výběrem protáhnout. Oj, promiň, Austine. Tak jdeme na to. Ty jo, vypadá to, že by to má něco dobrýho. Zajímalo mě, co to je. Je to dobrý. Hej, Bello, podívej. Tak, jsem ready. Jdu na to. Ty jo, úžasný. Hele, Betty, my tě zamatláme ještě víc. Úžasný, prostě super. A ještě to je výborný. Podívejte, jsem celá sladkýho krému. Hele, co je to tam? Tak, kam to jdeš, Bello? No tak dělej. Ať mám štěstí, prosím. A Bella dostává citrony. Zkusím to. To je tak kyselý, blé. Ty to dokážeš, Bello, držíme ti palce. Dělej. Oj, to je tak kyselý. Moje oči, ne, nic nevidím. Kdo to je? Co to je, Austine?
Jo, Belo, ty jsi teda... Ale ne, co je to plot? Au, to bolí. Aj. Oj. Chudák Bela. Co pak si asi vytáhnu? Zdá se, že Austin čeká něco zajímavého. Oj, chudák Austin. No, zkusíme to. Oj, já jsem se k tomu nějak přilepila. Hele, já se podívám. Belo, Austin padá, ale ne. No, jdeme na to. Co to je? To je divný. Nechápu to. Nemůžu se toho trhnout. Ne. Pomoz mi, Belo. Běž ode mě, Austine. Ale ne. Teď jsem se přelepila i já. Nejde mi od toho trhnout ruku. Hej, slezte ze mě. To je noční můra. Oj, možná dostanu něco dobrýho. Nefňukej, Belo, vytáhni se balónek. Vypadá to, že tu bude zima. Jo, bude to zábava. Nevypadá to moc dobře. Dotknu se toho. Ach ne, mám zmrzlý prst. No tak zavřej se, prstíku. Tak, seberu se a... jdeme na to. A to je zima! Bože můj! Chytí Austin, musím něco rychle dostat. Je tak těžká. To jo. No tak lidi, dostaňte mě ven. Konečně se to povedlo. Pojď Betty, půjdem. S Bohem, Belo. Hej, nenechávejte mě tu. Oj, mi nějak špatně. No tak dělej, Belo, nevzdávej se. Bela dostala meloun. Páni, to je paráda. Já chci taky kousek. No, myslím, že už padá. A co mě čeká? Myslím, že jí musím trochu pomoct. Bela, nech mě to udělat za tebe, jo? Běž, běž. Skvělý. To bylo ještě jednodušší, než jsem si myslela. To je tak dobrý. Hej, co to děláš, Belo? Vy jste si mysleli, že mi dostanete? Nepovedlo se. Ty, Belo, nikomu nedám. Všechno to je moje. Moje. No tak, Austin, neflákej se. Co ho asi čeká? Něco divného. Nic tu není. Dělej, Austine, do toho! No, jdem na to. Oj, to muselo bolet. Cože, nic? Vůbec nic? To je ale pohled, Austine. To bolí. Příště budeš opatrnější. Už je pozdě. Ahoj, asi není moc nadšený.